Mým dnešním hostem je v pořadu Jak vám dupou králíci pan Martin Staněk, ředitel a zakladatel literární soutěže Proza a poezie 2011. Pane Staňku, dobrý den. Dobrý den. Mám pro vás svou první otázku, ta zní Jak vám dupou králíci. Dupou králíci, dobře, děkuji. Tak to jsem ráda. Pane Staňku, prosím, představte nejprve na úvod v krátkosti našim posluchačům tuto literární soutěž. Takže literární soutěž Proza a poezie 2011 je letos ve druhém ročníku. 17. března nás čeká slavnostní vyhlášení téhle soutěže, které proběhne v Domě kultury Metropol. A chystáme vlastně pro mladé autory velkou spoustu věcí a akcí a celé to vyhlášení. A pro koho je tedy soutěž konkrétně určena? Soutěž je určená pro děti z 5 krajů, nebo takhle to aspoň bylo letos ve druhém ročníku, a je určena pro děti ve věku 7 až 18 let. A bylo letos zadáno nějaké téma? Protože já vím, že už je to druhý ročník soutěže. Ano, je to druhý ročník soutěže a téma jsme žádné nezadávali. Bylo téma libovolné, stejně tak byl libovolný i slohový útvar. Tak a pojďte nám ještě říci, kolik těch pisatelů se vlastně do soutěže přihlásilo? Celkem se do druhého ročníku přihlásilo 302 pisatelů, vlastně z těch všech 5 krajů, a pokud vás to zajímá i v číslech konkrétně, tak to bylo 144 prací z Jihočeského kraje, 65 prací ze Středočeského kraje, 45 prací z Vysočiny a 48 prací z Plzeňského kraje. Výborně, takže Jihočeský kraj vlastně vede v počtu příspěvků. Ano, Jihočeský kraj vede a myslím si, že to je i z toho důvodu, že první ročník byl určen především pro mladé pisatele z Jihočeského kraje, takže proto už o té soutěži věděli a bylo to pro ně nějakým způsobem známé. A jakým způsobem se vlastně rozhoduje o vítězi a kdo o tom rozhoduje? O vítězích rozhoduje 16členná porota, která byla složena z různých lidí, kteří nějakým způsobem spolupracují s českým jazykem, buď to studují český jazyk, nebo pracují třeba v knihovnách, nebo ho vyučují. A vlastně hlavní kritéria pro hodnocení a zvolení vítězů bylo nějakým způsobem zpracování toho díla a originalita. A pojďme už tedy na to konkrétní slavnostní vyhlášení. Vy jste říkal, že proběhne 17. března v Domu kultury Metropol v Českých Budějovicích. A co bude na programu a jaké osobnosti se ho třeba zúčastní? Svou účast zaslíbil hejtman Jihočeského kraje pan magistr Jiří Zimola, dále pan starosta města Netolice Oldřich Petrášek a pan senátor inženýr Miroslav Krejča. Patrony té soutěže se vlastně staly a svou účast zaslíbili David Vaníček, herci Jihočeského divadla Ondřej Volejník a Dana Verzichová a také pan režisér Zdeněk Troška. A na programu toho vyhlášení bude vlastně především vyhlášení těch vítězů, také vyhlášení absolutních vítězů, bude tam i recitace těch vítězných děl, dále nás také čeká křest té sbírky, kterou vydáme, a v neposlední řadě i hudební vystoupení zpěvačky Natálie Kubištové a autogramiáda těch patronů. Prozradíte nám, co čeká na vítěze? Nechtěl bych to moc prozrazovat, ale jediné, co můžu říct, takže na ně čeká sbírka prací, kterou jsme jim vydali. Takže se musíme nechat překvapit. Pane Staňku, řekněte, plánujete další ročník? Určitě už se od ledna plánuje třetí ročník literární soutěže, bude vlastně s názvem Proza a poezie 2012. A jedna velká věc, která z nás čeká, takže soutěž už bude mít celorepublikové působení. Také se mi podařilo navázat spolupráci s hlasovým poradcem Eduardem Klezlou, takže s tím jsme začali nějakým způsobem spolupracovat a ten by se měl na třetím ročníku nějakým způsobem podílet. Pane Staňku, já vám tedy děkuji za hezký rozhovor, přeji pěkný den. Já vám mockrát děkuji za pozvání, hezký den. Mým hostem byl pan Martin Staněk, ředitel a zakladatel literární soutěže Proza a poezie 2011.